Ty náznaky té cesty byly tady zhruba někde. Protože mě to na mapě ukazuje čárkovaně, přes mapy.cz mi to ukazuje čárkovaně určitou cestu, jenomže jsou tu obcházející území, je to tady hodně složitější. Není to tak jednoduché. Jo, nevím, kdo se tímhle zabývá. Jo, takže je to zdlouhavé. No, abych byl přesnější. Kdo se tímhle nezabývá, je debil. Já tady tyhle cesty znám. Jsou to cesty trochu náročnější. Protože mám tašku a v ní něco nesu. Jo. Takže nejdu na lehko. V baťohu taky něco mám. Jo, takže tak. Nemůže mi nikdo vykládat, že nemám práci. Tohle je práce. Je to cesta, ohromnou vzdálenost cesta, kterou musím ujít opravdu vzdálenost na jistebnici.